Pan doktor Jiří Raška je ředitelem divize výroby společnosti IRAL. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den. Pane doktore, vaše společnost je vlastně největší evropský výrobce a společnost, která zpracovává ostropestřec mariánský, je to tak? Ano, je to tak, skutečně jsme jeden z největších, řekl bych dokonce i největší výrobce v Evropě a naše hlavní samozřejmě zaměření je zpracování semena ostropestřece mariánského, které se i sami pěstujeme a sami šlechtíme pro farmaceutické firmy, které z něj pak extrahují účinnou složku, která se jmenuje silimarin a ta slouží potom pro léčbu a regeneraci u nemocných pacientů. Jaké oblasti výrobků u vás najdeme? Jak jsem již říkal, jsme největším výrobcem ostropestřece pro farmaceutický průmysl a vedle toho jsme vyvinuli spoustu nových technologií a výrobků pro humánní použití, ale i veterinární. Tady bych možná zmínil některé výrobky, jako jsou například krmné doplňky z ostropestřece mariánského pro koně nebo hospodářská zvířata, které primárně slouží k regeneraci a detoxikaci organismu u zvířat. Potom samozřejmě s tím souvisí produkty, jako je i veterinární kosmetika, která obsahuje produkty z ostropestřece mariánského, zejména pak olej z ostropestřece mariánského, který je jedním z nejlepších olejů, které já osobně znám, protože opravdu má benefitní vlastnosti jak na pokožku, tak celkový stav zdravotní zvířete. A k tomu pak samozřejmě s tím souvisí i kosmetika nejenom pro zvířata, ale i pro lidi, protože my jsme výrobcem třeba i značek, které možná lidi znají pouze velmi vzdáleně, ale přitom mají strašně dlouhou historii. Značky jako je Capilan, Kamilka, Dia, to jsou všechno značky, které byly vyvinuty již v první polovině minulého století a my vlastně pokračujeme úspěšně v této tradici, kdy vlastně nejedná se pouze o normální kosmetiku, ale to takzvaná i farmakosmetika, řekněme, která obsahuje extrakty z léčivých rostlin a vedle toho i tento ostropestřecový olej, který, jak jsem mi říkal, je velmi benefitní, zejména pro pokožku a zejména pro malé děti, má velmi pozitivní vlastnosti. V poslední době je veliký zájem o potravinové doplňky vaše. Ano, potravinové doplňky jsme vyvinuli na našem oddělení výzkumu a vývoje a minulý rok jsme otevřeli divizi potravinových doplňků, kdy jsme vlastně zjistili, že technologie, kterou používáme pro farmaceutický průmysl, nemusí být použitá pouze jenom pro velké farmaceutické firmy, kteří jsou našimi zákazníky, mezinárodní koncerny, ale samozřejmě tato technologie je vhodná i pro výrobu potravinových doplňků v čistě přírodním nativním stavu. Proto jsme šli tou cestou, že vlastně stejná technologie je použitelná i pro doplňky, jako máme třeba olej z ostropestřece mariánského, který slouží jako potravinový doplněk, jak může být přidáván do salátů, do celé studené kuchyně, do majonéz a tak dále. A je velmi zajímavý, zejména tím, že má vysoký obsah kyseliny linolové, která patří mezi takzvané omega 6 mastné kyseliny, což je dneska velmi moderní trend. A samozřejmě dalším velkým benefitem tohoto oleje je vysoký obsah vitaminu E, dokonce vyšší než v konopném oleji. Vedle toho pak jsme vyvinuli samozřejmě doplněk, takzvaný, zejména tento doplněk je velmi populární, granulovaný plod ostropestřece mariánského. Jedná se o potravinový doplněk, který slouží pro regeneraci a detoxikaci organismu u pacientů, kteří nemají příliš zdravý životní styl, řekněme, ale samozřejmě je velmi populární i u lidí, kteří prostě chtějí udělat něco pro své zdraví, protože organismus, ostropestřec má na organismus velmi důležitý vliv a mezi velmi zajímavé efekty, samozřejmě vedle již zmíněného regenerace a detoxikace jater, samozřejmě patří i jistý vliv na cholesterol, žlučník a tak dále. Takže to vlastně potřebujeme dneska všichni. Dneska všichni. A samozřejmě jedna z důležitých informací, ten, kdo si rád vypije, tak samozřejmě játra dostávají pořádně zabrat. A tento prostředek opravdu dokáže pomoci i těmto hříšníkům. Má vaše výzkumné oddělení připravené nějaké novinky? Ano, v současnosti pracujeme na velmi zajímavých oblastech, jako jsou funkční potraviny, řekněme. Pod tímto názvem bych si představil něco ve stylu
normální strava, ale zároveň, která pomáhá zdraví každého z nás. Konkrétně mluvíme třeba o připravovaném projektu ostropestřové mouky, kdy speciální technologií dostáváme ostropestřec v nativním stavu do formy mouky, která pak může být běžně přidávána do moukových směsí, které jsou používány k přípravě běžných pečiv, koláčků, jak sladkých, tak normálních těst, řekněme. A velký benefit je, že vlastně pouze jistou část běžných mouk, běžné mouky, nahradíte, řekněme, 5% této mouky a vlastně dostáváte vynikající prostředek, běžnou potravinu, která má perfektní funkci, zde se dostáváme k tomu názvu funkční potravina, že vlastně zároveň má jedinečný vliv na váš organismus, protože si představte, že jíte chleba a zároveň dopřáváte dobrou regeneraci svým játrům. Pane doktore, máte ještě nějaký nový program v oblasti funkčních potravin? Ano, tento rok je to tak, řekněme, 3 měsíce, jsme spustili nový program zaměřený na amarant. Tato plodina je velmi dobře známá, zejména pacientům trpícím celiakií, což je vlastně nesnášenlivost lepku. A amarant je vlastně pro ně, řekl bych, jediné řešení, jak si dopřát dobrý chleba, dobré pečivo obecně, protože v běžné mouce samozřejmě se lepek vyskytuje ve velkém množství, které jejich organismus není schopen samozřejmě vstřebat. Proto jsme vyvíjíme nové produkty na bázi amarantu, jako je amarantová mouka, amarantové granulky, amarantový olej. A všechny tyto produkty pak samozřejmě budou použitelné pro potravinářský průmysl a pacienti trpící celiakií je velmi dobře znají, protože víceméně nemají ani jinou alternativu, co pro pečení svých oblíbených pochoutek použít. Tak to je určitě velmi zajímavé. Kde najdeme bližší informace o vaší společnosti a produktech? My jsme firma, která se nachází na jižní Moravě, kousek od města Znojma. Naše firma je v malé vesničce Miroslavské Kninice. Je to asi 60 km od Brna, jižně směrem k rakouským hranicím. A více informací o naší firmě samozřejmě naleznete na našich stránkách www.irel.eu. A naše produkty obecně se dají nalézt buď v lékárnách, nebo ve zdravých výživách, nebo také zejména ty veterinární v různých chovatelských shopech a i samozřejmě na e-shopech různých, nejenom na našich. Pane doktore, čím jste výjimeční? Naše výjimečnost a jedinečnost, bych řekl, spočívá ve vysoké kvalitě použitého ostropestce mariánského. Vzhledem k tomu, že jsme, jak jsem již říkal, dodavatel do farmaceutických společností, kde je vyžadována nejvyšší kvalita, tak i my se musíme starat o nejvyšší kvalitu vstupu, což je v tomto případě plod, respektive semínko ostropestce mariánského. A z tohoto důvodu my máme vlastní šlechtitelský program, vlastní udržovací šlechtění a tak dále. A v současnosti vám můžu zodpovědně říct, že ostropestců mariánských na trhu se pohybuje veliké množství, ale těch opravdu dobrých je velmi limitované množství a se vší zodpovědností můžu říct, že ten nejlepší máme opravdu my. Já vám děkuji za rozhovor a také za vaši výrobu a výzkum. Děkuji vám. Naschledanou.